And with the Iron Lords defeated, we now move on to the next scenario, the Golden City. And for this scenario, we have the achievement Zizka Hill. Do not lose the old tower in the northeast of your city in the Golden City. Bloodied and battle-hardened from our defeat of the Iron Lords, my Hussites were not content merely with surviving within the thick walls of Tabor. Knowing that our enemies would soon renew their efforts, we moved north to seize the golden city of Prague, jewel of Bohemia and its seat of power. Straddling the Vltava River, Prague is not easily defended. We hold all of the city on the east riverbank, but enemy forces have overrun the sector across the river to the west. The glorious Charles Bridge that connects the two will soon become a bloody battleground. Emperor Sigismund, the man responsible for Hus's death, leads an army of Crusaders into Bohemia, vowing to wipe out the so-called Hussite heresy. It is the ultimate irony for an oath-breaker to claim the moral high ground, but not unexpected from a snake like Sigismund. His forces seek to encircle the city and suffocate us within our walls. This cannot happen, so we will array our wagons and make our stand on Witkov Hill. These fanatical Crusaders can keep Rome for all I care, but they will never claim our beloved Prague. Into the battle line for Hus and dearest Bohemia! Main objectives: defend Prague by defeating Emperor Sigismund, the Royalists, and the Crusaders. Secondary objectives: capture the St. Vitus Cathedral to retake the lesser town from the Royalists. Collect supply carts from local storehouses and return them to Prague for resources. Jan Zizka can reach the Imperial Age and support a population limit of 150, but training additional villagers, building more walls, or constructing docks in the Vltava is impossible. Your enemies will attack soon. Dedicate the early stages of the mission to organizing and upgrading your troops to prepare for an assault. Your ability to break the siege hinges on the shipments of supplies from your allies. Protect these wagons and ensure that more arrive. Every one that does means more resources for you and less for your enemies. Your enemies have superior numbers. Use the terrain in the congested urban setting to your advantage. Hussite wagons are brilliant defensive units capable of sustaining immense damage and protecting vulnerable ranged units from enemy attacks. Scouts. Jan Zizka's Hussite army has occupied Prague, but is now besieged from all sides by hostile armies. Emperor Sigismund camps to the north with an army of infantry, cavalry, and siege engines that will attack from the northeast. Royalist Bohemians have sieged Prague's so-called lesser town on the west bank of the Vltava River with a force of swordsmen and hand cannoneers. These troops will attack from the west across the Charles Bridge, accompanied by siege engines. Crusader forces led by Italian magnate Pippo Spano have set siege to the Sattler city and will attack from the direction with light cavalry, archery units, condottieri, and bombard cannons. Vicious German mercenaries roam about the countryside, looting and killing as they go. Lately, they have been taking to setting blockades on the major roads to intercept relief supplies destined for Prague. Sigismund and his Crusaders converge on our golden city, but fear not. We shall drive them from our walls and from all of Bohemia. K vašim Ano, službám. sbírám. Jsem připraven. Sbírám. Jménu již kráčím. K vašim službám. Zajisté. Co rozumím. Jak žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Co žádáš? Jménu již kráčím. Co Use rozumím. these forces to take out some of these. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano. Ano, pane. Ano, pane. We have recovered some supplies in this local storehouse.
Return them to Prague. Co To přikazuješ? nourish our Žádáš. bold Ano, defenders. pane. We can count on supplies from the northeast for now. Co But přikazuješ? Sigismund's mercenaries have Ano, blockaded jak all žádá other roads to útok Prague. We should eliminate these Co fiends přikazuješ? and allow resources to pour in from all directions. These are but meager rations, but every little bit helps. K vašim službám. Co přikazuješ? Ano, Jak pane. žádáš. Do zbraně! Ano, co přikazuješ? K vašim službám. Another band of marauders is vanquished. Now this route is open for supply convoys. Co zajisté, ano. Ano, zajisté. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím, Ano, jak pane. žádáš. There's probably a castle here that we're not seeing. K vašim službám. Ano, pane. Rozumím. We have recovered some supplies in this local storehouse. Ano, Return them to žádáš. Prague to nourish our Ano, pane. bold defenders. Let's hope this tower doesn't get attacked too much. K vašim službám. Co přikazuješ? Bojujme! K Do vašim útoku! službám. Bojujme! These are but meager rations, but every little bit helps. Hello! K vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? Jak žádáš. Rozumím. Do zbraně! Ano, pane. Jak Oh, duck. žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Do útoku! Rozumím. Ano. Ano, pane. A supply convoy is on its way, Jan Zizka. Protect it from our enemies. How goes everyone? Co Let's make a přikazuješ? save here. Oh boy. Žádá. Have our Vykonám thanks, to. Jan Zizka. Stavím, Use stavím, these supplies stavím, to withstand stavím. the enemy onslaught. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano. Jak žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. K vašim službám. Ano, Rozumím. pane. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Ano. Rozumím. Jak žádáš. Ano, Rozumím. pane. Jak Rozumím. žádáš. Zbraně. Titan back up there. Co přikazuješ? Ano. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Send the Jak pancake guys up there žádáš. too. They'll probably do better Jak than žádáš. being down there in Prague. K vašim službám. Ano. Rozumím. Co přikazuješ? Jak Ano, žádáš. Ano. Rozumím. Nobles, Co knights, and přikazuješ? Jak žádáš. crusaders, Vašim službám. tear down these walls and bring me the Přikazuješ? Hussite Ano, pane. heads. Vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Yep, have a good Ano. night. Ano, Jak pane. žádáš. Ano, sbírám. Zdař Bůh, čepu dřevo. K vašim službám. Bojujme! Ano. Ano, pane. Do zbraně! Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Ano. Ano, pane. So we Rozumím. should start attacking us soon.
Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Jak žádáš. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our Co enemies. přikazuješ? Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Vašim službám. Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Bojujme. Do útoku. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Žádám. Ano, pane. Rozumím. Vašim službám. Do zbraně. Do útoku. Ano, pane. Bojujme. Žádám. Ano. Ano, pane. Vašim službám. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Do útoku. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Rozumím. Ano. Vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Do útoku. Ano, jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Jak žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Do zbraně. Jak žádáš. Do útoku. Vašim službám. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Ano. Do zbraně. Jak rozumím. Žádáš. Bojujme. Do útoku. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Bojujme. Ano, jak rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Co rozumím. Ano, jak ano, rozumím. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Back. These cannons are dead. Or this castle. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Do zbraně. Rozumím. Do útoku. Ano, bojujme. Ojej. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. K vašim službám. Ano, rozumím. Jak žádáš. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Rozumím. Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Ano. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Co přikazuješ? Jak ano, pane. Rozumím. Or this one's defended. Ano. Do zbraně. Do útoku. Ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Vašim službám žádáš. Ano. Co rozumím. Jak ano, žádáš. Útoku. That's gonna slow the Crusader attack for another while. Let's send the monk up there so they can heal. Have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. We have sent reinforcements up the Vltava, but the Vyšehrad's fortress looms over the river. Remove this obstacle so that we might join our forces. No wounds daunts this one-eyed warrior. I will soon be back. Mark my words. Ano, jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Ano, rozumím. Rozumím. Žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Do zbraně. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Jak žádáš. Do útoku. Do zbraně. Ano, pane. Jak žádáš. That's taken care of. Vašim službám. Co přikazuješ? Do útoku. Vašim službám. Ano, bojujme.
Co přikazuješ? Do útoku! Ano! Do zbraně! A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Bojujme! Protect it from our Do enemies. zbraně! Jak žádáš, rozumím. Ano, pane, jak žádáš. Forward. Vaším službám, ano, pane, jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Do útoku! Vašim službám, jak žádáš, jak žádáš. Ano, ano. Have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Co přikazuješ? Ano, pane. Do zbraně! Jak žádáš. Bojujme! Jak žádáš. Cross the Charles Bridge and now assail the Krojny. Help us, O Emperor Sigismund. And then there we go. Go Rozumím back. službám, jak žádáš. Ano, ano, pane. The lesser town is ours. Clean out the royalist stragglers and secure the western walls. Ano, pane. Ano, pane. You may Do take the útoku! lesson, but do you truly think that you can stand against the glorious armies of the Holy Roman Empire? I kind of think I can, actually. Now I have a trebuchet. Ano, rozumím. Do zbraně! Vašim službám. Ano, do útoku! That's fine. That's fine. This is fine. Ano, opravuju. Co přikazuješ? Oh, we have taken this western side, so we don't have to worry about any attacks from green, hopefully. No, we have to get that south side as well. Ano, ano, pane. Co přikazuješ? The cannons and knights come with me to the south. We also have to take out this supply line. Ano, jak ano, žádáš. Jak ano, rozumím. Vašim jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Ano, pane. Protect it from our enemies. Co přikazuješ? Ve jménu Ano. Hospodina. Co žádáš? Čepu dřevo. Budíš. Vykonám to. Pravdu díš. It Stavím. should be easier now that we've taken out most of the initial force. Hopefully. You have our thanks, Jan Žižka. Ano, pane. Use these Jak supplies žádáš, to pane, withstand žádáš. the enemy onslaught. Ano, ano, pane. Ano. Vašim jak žádáš. Here comes another wave. Tower can take out the onagers so they don't cleave through my units. Ano, jak žádáš. No, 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 no. Vašim službám. Jak žádáš. Thank you. Co po mně žádáš? Ano. Vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Do zbraně. Ano, rozumím. Jak žádáš. Bojujme. Vašim službám. Do útoku. Co přikazuješ? Take out this Vašim royalist ano, camp. pane. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Jak žádáš. I have conquered Ano, more pane. lands Jak than žádáš. most men have Bojujme. even heard of. I will not be stopped by a turbulent mob playing at war. Ano. The royalist Ano, pane. forces flee Rozumím. into the hills with reckless Ano, pane. abandon. Rozumím. Where is their hubris now? Vašim službám. Žádáš. Vašim službám. Cavaliers can take Ano, that pane. out. Another band of marauders is vanquished.
Now this route is open for supply Ano, convoys. rozumím. Co přikazuješ? A supply convoy is on its way, Jan Zizka. Protect it from our enemies. Ano, co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím, ano, rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Another way fended. Ano, Bring the cannons forward. ano, pane. You have our thanks, Jan Zizka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Co přikazuješ? We just need to Vašim send another službám. monk up there. Co přikazuješ? Jak žádáš. K vašim Již službám. kráčím, Ano, vykonávám. již kráčím. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. K vašim službám. Ano, pane. Bojujme. A supply convoy is on its way, Jan Zizka. Protect it from our enemies. Ano. Co přikazuješ? K vašim žádám. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Oh, gee, that's Ano, trebuchet. ano, pane. Jak Have our žádáš. thanks, Jan Co Zizka. přikazuješ? Use these supplies to withstand the enemy onslaught. You once served Ano, great co přikazuješ? K vašim people, službám. Bojujme. but now you command heretics and rebels? Co přikazuješ? Oh, Ano, how do the útoku. mighty do fall. Jan Zizka moves přikazuješ? against the Visherod, cuts his frenzied heretics down. Ano, rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Bojujme. Do zbraně. Ano, jak rozumím. Jak rozumím. Jak ano, žádáš. Pane. Do útoku. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, co přikazuješ? Bojujme. Do útoku. Vašim službám. Ano. Do zbraně. Vašim službám. I can just go and distract. Ano. Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? A supply convoy is on its way, Jan Zizka. Protect it from our enemies. Co Force přikazuješ? this down, get the cannon cannons Já back. rozumím. Or bombard cannons. A rabble of peasants has taken a stand on Witkov Hill. Ano. Our first catch of the day, it would seem. Look! Zizka's chalice banner rises over the Visherod. Sail up the river and reinforce our Hussite brothers. Vašim Have our službám. thanks, Jan Ano. Zizka. Use these supplies Co to přikazuješ? withstand Ano, the enemy ano, pane. onslaught. Rozumím. And Ano, we go into pane. the hole in the wall. Do útoku. If the leader is righteous, so too is the journey. Ano, Lead us službám. to victory, Jan Zizka. Co přikazuješ? Vašim službám. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Yeah, reinforcements. Rozumím. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, co přikazuješ? Zbraně. Ano, pane. Žádá. Rozumím. Jménu Hospodina. Ano. Bojujme. Oh, this castle's gonna be lost. Službám. Do útoku. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, vašim službám. Co přikazuješ? Zbraně. Vašim službám. Rozumím. Bojujme. Ano, ano, rozumím. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Co přikazuješ? Vašim službám. Co přikazuješ? Bojujme. Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano. That's not good at all. Vašim službám. Bojujme. But we are driving them back. And that's a good thing. Just need more horsemen. Might as well take this out to get more supplies. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano.
A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Vašim službám. Protected from our enemies. Do útoku! Another band of marauders is Ano, pane. vanquished. Now this Vašim route is službám. open for Bojujme, supply žádáš. Do convoys. zbraně. Rozumím. Bojujme. Jak žádáš. Do útoku. Ano, pane. Do zbraně. Jak žádáš. Ano, pane. Do We're gonna have to make a útoku. stand here if we want to protect this tower as well. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Ano. Do zbraně. Bojujme. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, jak ano, žádáš. Pane. Vašim službám. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, jak žádáš. Ano, pane. K vašim Vašim službám. službám. Jak žádáš. Rozumím. Ano, ano, pane. Take our cavalry and maybe Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. just this small group of Rozumím. hand cannoneers. Jak ano, rozumím. Jak žádáš. Vašim službám. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, pane. Bojujme. Vašim službám. Jak ano, ano, pane. Ano. Jak ano, pane. Ano, pane. Do útoku. Službám. Ano. Co přikazuješ? Do zbraně. Jak žádáš. Do útoku. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. And we're out of castles, I think. Ano. Jak A žádáš. supply convoy is on its Rozumím. way, Do Jan zbraně. Žižka. Ano, pane. Protected from our Žádáš. enemies. Bojujme. Ano. Jak žádáš. Do útoku. Ano, pane. Do zbraně. A supply convoy is on its way, Jan Ano. Žižka. Rozumím, Protected from our enemies. Do zbraně. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Got the cannons, they're the biggest threat. Vašim službám. Do zbraně. You have our thanks, Jan Ano, Žižka. vašim službám. Use these supplies Ano, to ano, pane. withstand Jak the enemy žádáš. onslaught. Bojujme. Rozumím. You have Do our útoku. thanks, Jan Žižka. Use these supplies to Jak withstand the žádáš. Ano, enemy pane. onslaught. Do útoku. Rozumím. Do zbraně. Oops, don't get in the blast range. Ano. Do útoku. Bojujme. Jak žádáš. Do zbraně. Co přikazuješ? A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protected from our enemies. Vašim službám. Co přikazuješ? Bojujme. Vašim službám. Do útoku. Jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Do útoku. Ano, You have our bojujme. thanks, Jan Jak Žižka. žádáš. Use these supplies to withstand the útoku. enemy onslaught. Co přikazuješ? Vašim službám. Jak Crusaders žádáš. are pretty much wiped out. Do zbraně. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Bojujme. Do zbraně. Ano, rozumím. Bojujme. Ano, pane. Do zbraně. Co přikazuje? Do útoku. Ano, bojujme. Do zbraně. Co přikazuje? Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Bojujme.
A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Ano, rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Do útoku. Vašim službám přikazuješ. Ano, jak žádáš. Another band of marauders is Ano, pane. vanquished. Rozumím. Now this route is open for supply convoys. Nice. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. And I'm at max population. Co přikazuješ? Bojujme. Let me take out the Crusaders' fortress. K vašim službám. These crusaders Ano, came with a pane, pope's rozumím. blessing, but not that of the Lord. It is no wonder that they were no match for our virtuous Hussites. Winners do write history. Ano. K vašim službám. Co přikazuješ? K vašim službám. Now we march to take the fight to the Emperor. Co přikazuješ? Ano, pane, rozumíš. We have recovered some supplies in this local storehouse. Return them to Prague Ano, do to zbraně. nourish our bold Bojujme. defenders. K vašim službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Ooh, there's some gold. Co žádáš? Zemi. Stavím, robím v dolu. That may sound relevant at this point, but I'll take it. K vašim službám. Žádáš. Ano, pane. These are but meager rations, but every little bit helps. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Co Protect it rozumím. from our Ano, enemies. pane. A supply Vašim convoy is on its službám. way, Jan Žižka. Protect Ano, it from pane. our enemies. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. K vašim službám. Rozumím. Ano, štěpu dřevo. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the Stavím. enemy onslaught. Co přikazuješ? You have our thanks, Ano, Jan Žižka. jak žádáš. Use these Jak supplies žádáš. to Vašim withstand službám. the enemy onslaught. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. K vašim službám. Jak žádáš. Rozumím. Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Bojujme. K vašim službám. Jak rozumím. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Under the Emperor Jak also ran out of žádáš. resources. Rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Rozumíš. Ano. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, pane. Bojujme. Do útoku. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Bojujme. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Službám. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, do zbraně. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Rozumím. Do zbraně. Bojujme. Vašim službám. Even emperors Ano, pane. can receive a Jak good žádáš. drubbing. Watch how that despicable craven takes to flight. Nice. Ano, ano, pane. Rozumím. Jak žádá. Hooray! Bit of a rough start there, but we won in the end. A drawback of a comfortable, noble life
or even a life of crusading against disorganized heathens, is that you become unaccustomed to true adversity. As they faced our new, unconventional battle tactics, the armies of Sigismund were a relic of a bygone age, and they melted away like snow in the sweltering heat of the summer sun. Failing to break through our line of wagons, the enemy forces were hurled back by a fierce counterattack. We drove them to the edge of a precipice, and then over it. Sigismund will return, I am sure, but for now, we have humiliated him. One image from the battle is etched into my mind. That of a fearless woman who led a defiant charge in the heat of battle, martyring herself in defense of our cause. Her name may be unknown, but her legend will live on forever. Ooh. That was a surprisingly quick scenario once you get the ball rolling. Just gotta defend on all three sides at the same time. I think if I had to say, I think the Crusaders were more annoying than Emperor Sigismund, because Emperor Sigismund at least attacks with vulnerable siege weapons. Crusaders, they attack with cannon galleon, bombard cannons. Why am I keep getting those two confused? Which are quite annoying to attack, especially if they're backed up by stuff like Genoese crossbow, which do bonus damage against cavalry. And that's mostly what I'm using to fight siege weapons that are unguarded. Well, less guarded.